A říkám si, proč já ji mám jíst, když jsem se dozvěděl o ní takových potřeb. Ale někdy si říkám, že to je na úkor už toho, že jsem se přišel najíst. No to v každém případě. Ne na přednášku. Je to dlouhý, jako dlouhý číšník, to je smrt. To je strašný. Jo. No. My vždycky říkáme, ty vole, řekni jim to během jedné věty a pak už jako tě tam nikdo nechce vidět, protože samozřejmě ty lidi jsou tam kvůli něčemu úplně jinému, než aby se tam ten číšník takhle exiboval. No ale ten personál, to může být docela těžký vychovávat si ten personál, ne? No, bývávalo to jednodušší. Jo? Mhm. V jakém smyslu? No, že těch lidí bylo víc a víc toho snesli. Jo, oni teďko, jak je vlastně nedostatek pracovních sil, tak... Tak jim trochu narostly křídla. No, no to věřím. Ale... Byl bys tak hodný a nerozlejval to. Byl by si tak strašně moc hodný, kolego, a nalil jsi tu polívku teplou. Nevadilo by ti to? No, ale taky ona je ohromná konkurence. Třeba je, myslím v Praze, že jo? Strašná. Že jo? No. A myslím si, že celkově, podíváte se po restauracích v poledne, večer, všude narváno. To je dobře. No je? No. No. A myslím si, že my jsme na to jako národně dost zaměřený, dobře jíst. Myslím si, že víc, než jsem si myslel. No, tak ono to souvisí s tím, o čem jsme se spolu bavili třeba před 9 lety. No, lidi mají víc peněz a ano. Si pořídili takové ty věci, bez kterých si mysleli, že nemůžou žít a zjistili, že to dobré jídlo je prostě strašně důležitá věc. A televize, tak teď si dáte přestávku a uvidíte, ne? No, tak to ANO šéfe jsme nějakým způsobem, to se nějak skončilo a... Já vím, co bude, uvidíme, no. No, to se uvidí, ale tak já vás chápu, on se člověk jako nasytí takový věci, že jo? No. No, asi jo, celkem. Tam jste se najet víc, než jste čekal. Tam bylo spousta věcí, které byly úplně jinak, než jsem čekal. No a druhá věc je, když dneska jdete do restaurace, tak tady vás všichni znají, že jo? Mm. Čili vy už nemůžete dostat nikde normální jídlo. A takhle zlý to není zase. Takže vám dávají všude lepší. Je takhle. No tak možná, že jo, ale to není samozřejmě nic, na co bych si stěžoval. No, doufám, že to je lepší, no. Samozřejmě to víte. No tak a druhá pravda... Bych chtěl horší, jako. Ne, ale že vám jako si na vás dávají pozor, že vás jen tak jako nenapálej, nebo no, nedají vám nějaký aušus, protože říkají bacha poraj, že jo. No a co byste řekl s těma mladýma, tak potřebujete číšníky, potřebujete kuchaře, jak to je dneska? Kde se to naučí? No to je asi otázka, no, že jo, samozřejmě měli byste to naučit ve škole, ale ten systém je takový jako všelijaký, takže chybí těm lidem hrozně jako zkušenosti a praxe jim chybí a když přijdou, tak samozřejmě peníze jsou první, že na co se ptají. Pak se ptá, jestli jako budeme od nich chtít, aby za ty prachy odvedli nějakou práci a řekneme, že jo, a on říká, tak to já to zkusím někde jinde. Tohle je blbý, jako. To ne, to mi ne, to jste se mi netrefili do mýho biorytmu a zkouši něco jiného. No. No ne, ale tak ale a můžu... Ne, tak zas není to, nemůžu to všechno strčit do jednoho pytu. No a můžou se učit taky u vás? Jako? No můžou, taky máme učedníky, no, jasně. Jo, hmm? A v pořádku, ve zdraví to absolvujou? Jako nemají nějaký psychický poruchy, nebo... No to my se neptáme. No ne, jestli neříká takový, já se učím u Pourajcha. Ale... My máme některé záblesky lidskosti dokonce tam, jako my... Ne, já myslím, že my jsme na ně přiměřeně jako přísný, samozřejmě. No tak ono to nejde, když v tom podniku... Potřebujeme odsud... přežít, no, jako samozřejmě, že jo, děláme to kvůli lidem, jako jste vy všichni tady, jsme na ně přísný, aby to, co dostanete, bylo co možná nejlepší, no. Takhle to je. No a tak ono vám to funguje dobře zatím, ne? Já jsem tam párkrát u vás jet a bylo to výborný. No i tak. Obsluha se chovala dobře. Jo. Až mě to překvapilo. To je asi tím, že já se o ně moc nestarám. No, oni říkali, on tady není dneska, jak je to dobře. Dobrou náladu měli všechno. Měli jsme hezký odpoledne. To je jasný. Asi za dvojnásobek. No ale...
Ne, ale na druhou stranu, tak vy jste skromná, ne? Se neznáme, tak nevím. Já se ptám. Vy se ptáte. Já vás tipuju. Asi jo, jo. Nevím, co by řekl Honza, teď o tom přemýšlím, jestli jsem úplně skromná. Jo, myslím, že jo. Jo. Takový vaše minimum. Jako potřebujete vědět, kolik jako potřebuju na den, nebo... Takový životní minimum, co potřebujete, tak samozřejmě. Co potřebuju? Nemluvme o vztazích, myslím materiálně. Jo, materiálně. To všechno ostatní máte, štěstí, rodinu, jo. No, to vám funguje dobře, ale myslel jsem tak jako, kdybychom se zatím, tak nějaký byt, že jo? Auto. Auto, jedno, dvě, tři. Auto, jedno mi stačí, ne? Stačí jedno. No vám jo, a manžel taky jedno? No. Taky. Čili každé jedno auto, byt stačí jeden zatím dohromady. Někam jezdíte na venkov? Jezdíme. Jezdíte? Jezdíme. Čili chaloupka je taky? Chaloupka je taky. Já jsem říkal, že jste skromná. No tak no. Samozřejmě. Samozřejmě. Takový český standard. Takový naprosto, jako. No. Tak já jenom, že se to můžou když tak pustit. No, tak... No, ale vám to vyhovuje víc, než bydlet v Praze, jako. A co ta doprava, jak to děláte s dopravou? No na to máme ty dvě auta. A to, no ale stejně auto nepomůže v dopravě, to je taková ozdoba jenom. Vlastně. Tak my jezdíme vlakem. Tady... No vlaky, no. Mm-hmm. Vlaky to je dneska výhra, pokud teda jede. A to je pravda, no. Já jsem už zažil dvakrát při cestě na Slovensku, se rozbila lokomotiva. Já jsem zažila včera stávku, to stávkovali v Rakousku. 2 hodiny jsem čekala v Břeclavi. Vy jste jela z Rakouska, jo? Já jsem jela hrát do Rakouska, do Vídně. Jo, vy jste hrála ve Vídni, no tam se hrává, to je hezky. Co jste tam, hrál? No, to se hrává. Perfect Days jsme hráli. Aha, no a vy toho hrajete hodně, ale že jo, jako filmu, ale i divadla. Jste taková vytížená herečka, hodně. Myslíte? Myslím, no. Já si myslím, že jako všichni, mý kolegové. No ne, tak oni jsou některý herci, kteří jsou tak jako víc vidět, některý trošku umí, vy jste víc. Bych řekl. To jsem ráda. No, je možný, že jsem na vás zaměřený, nevím, no, ale přijde mi to tak. Druhá věc je, že ono to teda pak je samozřejmě náročný s těma dětma, s tím vším čtyřma, no, tak ale ty 22, ta už je sama, že jo? Ta už je sama. No, po ní je kluk, ne? Ne, holka. Taky? Ty je kolik? 16. Nejhorší roky, co? Dobrý. Jo? No. A už se tam objevil nějaký? Určitě, já o tom nevím, já potom nepátrám. Lepší nevědět. To právě. On se pak stejně nějak objeví. Asi. Objeví, pak zase zmizí a zase objeví jiný. Jo? No jasně. To se často děje? Jo, děje. A mluvíte do toho něco? Ne, vůbec. Ne. A nebo nějaký jako představy o tom budoucím soužití třeba? To by byla zklamaná nebo naštvaná. Tak kde nebo, bude bydlet třeba? Nebo. Jako kde bude bydlet? No, no. Ne, nemám. No, ne, aby nebydleli s váma, že jo, třeba. To si myslím, že nepřejou u nás zůstat. Že si nepřejou? Já si myslím, no, že ne. No, jedna věc je, co si přejou a co pak můžou, no. Tak třeba tam pak zůstanou a řeknou, že vy byste mohli na tu chalupu. I to je možný, já tam půjdu ráda. Jo, a vy tam jste taky spokojená taky, na tom věkově. Taky. Vy jste taková, jak si hospodinka venkovská? Jako řežete dříví nebo tak? Jsou takový no, typy? No dovolte, já třeba jako dříví neřežu. Ne, to jsou takový ty ženy, co to mají rádi, že řežou dříví. A jo, ne, to já ne. Mají ovce a tak. To ne. Ne? Ovce. No, no to jsou takový ty ženy přírodní, jo. To já taky nejsem, ale jsou takový, co, jo, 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 co říkají, jo. Že tím relaxují od toho města, jasně, že jo. Jasně. To vy nejste. Tak to bych tam musela být stále, jako to tam nejsem. Tam jezdím jako na výlety, na víkendy, na no. Vánoce. Vánoce taky, jo? Taky. Aha. A vy bydlíte ale někde v Ujezdě nebo kde? Ujezdě. Jo, a je to tam dobrý? Je to tam dobrý. Jo, já tam jel nedávno, mi se to zdálo divný tam. Jako daleko? Ne, takovej Újezd, no, jako... Jsem si říkal, co to je a koukám celé Újezd, tak jsem nesel na... No, tak... Ale tak ono to tak bylo při cestě, jenom takový běžný. Bylo to při cestě, no. Možná, když se tam vleze dovnitř, že to tam je hezký, já nevím. A vy tam bydlíte v domku? A už jsme zase u toho domu. Já se ptám. No, tak... O tom jsme se bavili i minule. Ano, v domku. Jo, v domku. A je z 27. roku. To jsme se taky bavili minule. No tak oni tady všichni nebyli. No tak to je taky pravda, že někdy se ty kuchaři, ať už ženy nebo muži, ale řekl bych, že někdy možná trošku zacykli, dělají takový. Velmi často určitý druh jídla, ono to pak člověk... Já jsem se určitě zacyklil. Jo. No, no, no.
ta fazolová polívka, to jako že jako něco jiného uvařím, takhle. Jo. Ne, ale že to dělají často některý jídlo, kterým chutná. Jasně. A no, já pořád dělám různý jako variace, kuřat, jo, nebo hovězí polívku, nebo takový ty oblíbený jako jídla, nebo jako palačinky a takový, to jsou takový ty, co jako pořád jako vyžadují. A když udělám něco jiného, třeba ta fazolová polívka, ale Honza si dal, a Maximilian, Ale Honza taky vaří. Honza vaří. No. Jo. A co ten vaří? Ten vaří všechno. Jo. On vaří jako výborný omáčky, což děti mají rádi. Mm-hmm. A on rád dělá k tomu knedlíky, což já nerada dělám. Jako bramborový, ty dělám ráda. A vy teda jste doma, někdo je tam v kuchyni, tam se kouří normálně, páří, jako jedou sporáky, plotny, jo? Proč ne? Já se ptám. No jo, jo. Já si to představuju, no. Čili jeden z vás se tam do toho pustí. A nebo oba taky někdy? To nejde. Ne, no jsou takový dvojice, já znám. Já vím. Ona mu škrabala mrkev a on jí přidával a to. Oni to měli vlastně jako takový... My se tam jako spíš jako pak motáme. Jo, že si vadíte trošku. No. A pak proč mi to teďka jako krájíš, proč mi to strouháš? Ty jsi to chtěla teďka dělat, no tak jako vaří. My právě, aby jsme zabránili těmhle konfliktům, tak nevaříme. Tak nevaříte. My jenom krájíme vlastně. A ten chleba. Pokud je, on dojde velmi často. Si neumíte představit, to jak často? To máte na to ty děti. U nás, když dojde, tak prostě někdo dojede prostě na kole. Nebo já vím, ale to za tu hádku nestojí. Je takhle. A druhá, a výčet, kdo měl kolik chleba a takový. A děti první, co vám řeknou, že ho nejedí v okamžiku, kdy došel. Jo, jasně. No, ale ne, ale tak mně to stačí i ten chleba, když je, a někdy si ho musím rozpéct, on je starší někdy. No, tak je to taková bitva ho jako uříznout. Já si, jako líto docela. Já si ho pak rozpeču. Tak já žiju jako přirozený život. Jako, já vlastně pokaždé, když se najím, tak mám pocit, že jsem dosáhl určitýho úspěchu. Že jsem ten hlad zahnal. Jo, takhle, ten hlad. Ale tak... Já přemýšlím, jako koho jste přemluvil, nebo kdo vám to jako dones aspoň, nebo tak. Jako. Ne, tak to mě, bo mě se Ivanka vzorně stará. Ale ona taky hodně jí. Ten chleba? Všechno. Všechno. A co všechno, když tam máte jenom chleba? No, my to přineseme a všechno to sníme. Nebo si to necháme přinést a hned to všechno sníme. My neumíme jako toho nechat a pak vzpomínáme vlastně, no. A pak jdeme do restaurace, no. Jo. Ale dneska je problém jít do restaurace, ona je taky všude plnou už, takže to je taky někdy problém. A když je turistická sezóna, tak je všude plno turistů, takže není to takový komfort. No ale tak to je vaření, že jo? A druhá věc je, že dva herci, ono je to někdy těžké, a vyhrajete spolu přitom, že jo? S manželem. Hrajeme. Nebo nejste manžele, ale partneři. Ale bude to asi manžele jednou, ne? Jo, určitě. Ono právně je to lepší. Manžele. No, no, pak budete vysvětlovat někomu, jak jste spolu dlouho žili, oni řeknou, že nemáte důkazy. Ale to je taky zvláštnost, když spolu ty partneři můžou hrát, někdy ne, tak vy s tím nemáte problém. Ne. A kritizujete se navzájem, nebo jste na sebe takový přísný? Jako když jeden zapomene text, tak... Aby se neurazil, že jo, Honzík, ale... My se nekritizujeme, to ne, ale jako občas si jako řekneme, proč jsi mi tam tohleto řek, nebo proč jsi mi tam tohleto neřek, a to jako jo. Ale... A řeknete si to, nekřičíte to na sebe, řeknete si. Nekřičíme. Ne. Ne. Jo? No ale to nám spad řemen úplně. Ten divák z toho vypadne. Ne. Vy si tam projíždíte nějaký vnitřní tyhle? Ne, ale tak přijde mě to jako zneužití té profese na řešení osobních věcí. No tak, proti gustu žádnej disputát. Na tom vašem hraní to vidět není, nebo lépe řečeno, jenom mu to svědčí zatím. Takže pro vás dobrý. Pro mě dobrý. A asi pro... Asi pro lidi taky, ne? Asi pro lidi taky. Možná je to dokonce recept, který by se měl šířit. Ne. Ne? No nemusí, jako. A děti chodí na vás do divadla? Teď začali. A co říkají? No, nejdřív byli překvapený, jako kam večer chodíme. Jo. No,
byli docela udivený, jakože fakt jako večer budeme tady stát a ty lidi se opravdu na nás budou dívat. Jo, no to je divný. No, což je divný, no. A teď je dobrý. Teď a už... chválej vás, jako? No. To já nebudu říkat. No, jsou to děti, no tak co? No tak nejsou to už úplně děti. No ale dobře, jsou mladí. A co říkají? Jako chválej, dobře, tak jo, chválej. No ne, asi ne, když jste. Tak co říkajte, roztomilí, jsou to děti, no. No tak jako je jim trošku nepříjemný vidět tatínka jako buzeranta, takhle jako růžový. No, co pak tatínka mě, ale to vaše názvosloví, to si odskáčete. Tak on si, tam tak jako takhle jako, mu já tam říkám, no, že já mu říkám tatínkovi, tak jako z toho jsou takový trošku jako zaskočený, no, že? To je taky pravda, ono tohle no. Má svůj význam, jaký role hraje ta otec a matka, že jo? No, jasně. Já si pamatuju, když Saši Rašilova, ta mladší dcera, byla na 10 malých černoušků v divadle a právě byla úplně traumatizovaná z toho, jak tam ty postavy postupně mizejí, že jo, všichni umírají a tam zbýval furt ten tatínek, jako, ale ostatní jako mizeli. A byla už z toho úplně vynervovaná a mi říkají, neboj, to je jenom divadlo. A ona říká, no ale ty tam nikoho nemáš, ale já tam mám tátu, jako. To je přesně no, to. No, to je. Nějak, no. A jak to trénujete tohle? Zase dáte nějaký bydla někde nebo co? Nebo mezi stromama v lese? To by mě bavilo, ale ne. Tyhle ty nakláněčky, no to bych tam mám něco předvedl. By vám nestačily ani nákupní tašky. Ale. A teďko, co to ukazuje tady to? To číslo, to je násobek přetížení. To je přetížení. Jsou Gčka. Jsou Gčka. Ano, ano. To jsou Gčka, to je vždycky vlastně... desetinásobek, nebo jak je to? Většinou během těch, jako, těch takových těch hlavních manévrů, těch zatáček, kde... No, jak se to počítá? Je to jako kolikrát těžší no. Vlastně, nebo kolikrát větší síla na vás působí, než je gravitační, takže... No, no a jedno Gčko? Jedno Gčko je, když teďka si sednete na váhu, tak budete vážit 85 kilo. Ne, ne. 82, no. A když... Jste úplně vedle, no, dál. A když poletíte se mnou v tom letadle a uděláme zatáčku takhle, jak tam bylo těch 10G no. A budete sedět na té váze, tak to ukáže 850 kilo. Takže 10x tolik. To bych měl 850? Ano. Vy jen jako mít nebudete, ale jakože jako. Díky té síle, ano. No a co děláte v ten moment? A takhle zhruba nějak se tvářím. Ne, ale jako se sebou, no to jak se tváříte, ale co děláte proti tomu, proti té síle? Zatím, jakož tam nemám žádný anti-G obleky, jako třeba jsou ve vojenských letadlech, tak zatínám svaly na nohách vlastně. To já zatínám, když jdu jenom. No, tak... Já jsem vlastně pořád připravený na přetížení. Jste připravený na přetížení. A já jsem někdy přetížený po celém dni, jako. Ale jenom mám jedno Gčko takový. No, tak abyste mohli mít 10, tak musíte opravdu jako zatínat svaly na nohách, lejtka. Ale počkejte, jak, jako sedím a zatnu? Jako... Abych to nepřehnal. No, jako, jo, přesně to děláte. Jo. Jako, když to člověk jako přežene tamhle vedle někde, tak vlastně to samý, jako když děti se snaží prostě jako zatnout všechno a způsobit si jako červenou hlavu, no. Tak to je vlastně to samý. Já se snažím tlačit díky zatínáním svalů vlastně krev do hlavy, protože ona je taky 10x těžší. Hlava. Hlava taky. Hlava, když váží třeba 5 kilo, tak váží 50 kilo, takže jako opravdu jako hlava, neexistuje hlava. Nějaký takhle jako... Já vůbec nevím, kolik mě váží hlava. No, já taky ne, ale je to tak nějak plus minus 5 kilo, no. No jak kdo asi, no. Vy budete mít těžší. Můžou být lidi, co mají velkou, lehkou hlavu, že jo? Ano, to určitě. A vy jste říkal, že se tomu říká rozhony, jo? Rozhony, ano. To je divný, ne? Ani ne. Proč rozhony, jako? Rozřeženete to na maximální rychlost.
Jako z toho to je, jo. No jasně. No a jak je to s brzděním? Jak to rychle zabrzdím? Jako na... Záleží na vás, na jakou no, rychlost potřebuje. Na přistání, no. Tak potřebuji se dostat na 300, ne? To letadlo umí jako opravdu jako takových režimů držet, že buď to můžete zabrzdit, máte dokonce... No jak nejrychleji se dostanu, dejme tomu, z 5 kilometrů při tisícovce dolů na přistání? No když poletíte střemhlav rychlostí no. 1000. No. Ono mi to bude zrychlovat, čili já budu malinko ještě brzdit. To budete mít muset mít staženo, otevřený brzdící štíty. No, to bych si tak, odebral. Tak se moc nepokocháte, protože to bude opravdu... Ne, mě nejde, mě jde po fofr. Bude pár vteřiny. Fofrem bej dole v Čáslavi. No, tak dole, když budete šikovnej a odhadnete tu správně vejšku, no. Abyste to vybral vůbec. No, když to nevyberu, tak to vadit už nebude. Tak no. Už to nevadí, ale to zbrzdění, no, to je rekord, protože jakoby to bude rychlý, to zbrzdění. Ale no to je pár vteřin prostě, no. To je... A jak to tam dole zabrzdím? Samozřejmě, že přejdu z toho střemhlavýho do... Stáhnete plyn, otevřete, pokud chcete jako rychle brzdit, tak stáhnete plyn, otevřete brzdící štíty, to jsou takový aerodynamický štíty, který brzdí, opravdu, když je otevřete, tak úplně vás to postaví na velký rychlosti, tak vás to jako pověsí do pásu. A samozřejmě začnete ještě u toho nějak zatáčet. A ten Gripen má velký delta křídlo, obrovskou no. plochu, takže když ho přivedete na velký úhel náběhu, tak to obrovský křídlo nastavíte tomu proudu vzduchu a zabrzdíte se na pětníku. Jo. No. Prosím vás, má ten Gripen takový slabiny nějaký? Jako třeba, já nevím, nějakou blbost, co vás štvalo vždycky, že jste říkám blbej Gripen, tohle. Ne, do téhle fáze jsem se nedostal nikdy. Ne. Má, ale to je to úžasný letadlo, opravdu jako dobrý. No. Je to obdivuhodný, ne? Je to krásný s ním lítat, je to opravdu. No a takový závady nějaký když, za letu? A tak nějaká závadička občas byla. Byla, ale to by mě nedělalo. Stojí to miliardu, je tam spousta součástek. A objeví se jako hned blikačka. Jo, hnedka blikačka. Musí se... To mě nejvíc vadí, jak to bliká, no. Že závada. Ta maska nevypadne, protože máte celou dobu na to sobě. Máte, že jo? A teď se do toho potíte, je to opravdu jako kolikrát nepříjemné. Ale tam máte padák a můžete se katapultovat, ne? V sedačce máte padák, no, tak se můžete katapultovat. A zkoušel jste to někdy se katapultovat? Neskoušel, protože mě bylo líto toho letadla za miliardu, takže jsem to... Ne, to nemyslím v tomhle, já myslel tak někde cvičně z nějakého starého letadla jenom. To ono vám je líto i toho starého letadla. Ale simulátory na to jsou, na simulátory. Já si vždycky říkám, že v dopravních letadlech bychom jaký mohli mít padáky, no. Ale tam by byl bordel u dveří potom, kdyby se vyskytlo. Tlačenice. Pust mě, bábo, ale nejdřív děti, ale ty... To nemá cenu. No, ale a když takhle letíte normálním dopravním letadlem, co si o tom myslíte, o tom, jak on s tím letí? Jakdy, ale... Neřeknete si někdy, co děláš? Jako... Řeknu, ale výjimečně, jako většinou, no většinou to letí samo. No, já by... Většinu toho času to letí. No to poznáte, dokud na to nesahá, tak je to dobrý. No, no. Pak řekne, že jdeme na přistání a čteme. No. Říkám, tak to zapni na automat, hele. A... No někdy to takhle může být, teoreticky. Ale jinak to, jinak samozřejmě ty jsou dobře vycvičený, takže s tím umí přistát. Já vím, to vždycky říkám, ale kolik... pak přistanou v jiném městě někdy, no. Jo, ale... jo, někdy jako to drbne, že vám cvaknou zuby, to se mu to nepovedlo, no. No. A je v tom Gripenu taky třeba automatický sledování cíle? Automatický sledování cíle? Nebo takovýhle automatický? Jo, jo, ono to umí sledovat asi 5 cílů naraz. Jo. No, takže... To by mě bavilo. No, to je krásná videohra, no. No, to je jakoby vlastně... je vlastně to nejdůležitější na tom, jak se s tím jako naučit lítat a co s tím, není jenom to kniplování samotný a páky dopředu, jak jste říkala to, ale... Já myslím, že to je k sobě forsáž, to je takhle, jo? Ne, to je dopředu, no, to je plynová páka tady. Si musím zafixovat, abych nesáhl na druhou stranu. A tam je, to když na druhou, tak se nic, tak to stichne všechno. Já vím, a zůstanu na ploše pro smích. No. A udělám si selfiečko, wow! Má zarážku, vy dáte takzvaný maximál, no. Což je režim, na který se tam v Chotusicích převážně startuje, protože hned za dráhou je chudinka vesnice. No to tady aby, je všude, tady aby jsou všude. Aby neskákali hrnky na polici, tak se startuje bez forsáže většinou, a nebo se hnedka vypíná, uhnete se vesnici, no. Pak stoupete dál a třeba můžete forsáž dát. No, ale... Za zarážku, dáte tu páku takhle, jako vám to přeskočí za zarážku a tím zapnete forsáž. Tím zapnu forsáž. No ale třeba to sledování, že mu můžu dát kam chci letět a on tam letí sám. Jo, tak automatického pilota. I Cessna malá. Jo. A 5 cílů můžu sledovat třeba. Ano.
A jako on mi bliká, že se pohnul, nebo co? Nebo že tam je, že ho vidíte jenom jo, ten bod? Jo, záleží na tom, jako jsou různý režimy toho radaru a tak, ale vidíte jeho vejšku, vidíte, kam letí, kterým směrem, takže jako vidíte, jestli letí. No a poznáte, jako odkud on je? Jo, i tohle to jako umí ten Gripen, on podle toho, jaký to letadlo, jaký on třeba má radar, jaký vlny vysílá a takovýhle, tak máte to letadlo. Takže vám řekne Bacha Bulhar. Má databáz, přesně tak, no. Musíte ho mít databázi a pokud toto letadlo jako rozpozná, tak vám řekne dokonce, co to je. Může řádat jméno pilota, ne? To ne, ale když třeba vám to řekne po rádiu pilot, no. No ale vy jste přestali na tu armádu, že jo, protože ano. Se věnujete tomu, oni jako vás nechtěli podporovat jako letajícího akrobatického vojáka nebo závodního vojáka? Oni mě nechtěli úplně podporovat v tom, že budu dál jako... A to je škoda. Jste mohli dělat pro armádu takovou dobrou. Já si to myslím taky, no, že to je škoda, no. No. Ale oni si to nemysleli, takže jsem skončil v armádu. Takže jste tam skončil. Ano. Kdo místo vás lítá? Zase jiný kluci, ono jich je jako fronta dlouhá, takže no. To. Vy prý máte to, co my máme tam s panem Polarejchem s jídlem, vy to máte s letadlem, že nesnášíte, aby vám na to sahal někdo prý? No, to vlastně asi mám, no. Jo. No. To mě by u letadla nevadilo. Ale teďka vlastně já jsem se potom s panem Polarejchem bavil zadu. Když jsem přijel z těch závodů, tak jsem uvařil dětem. Jsi vařil? Vajíčka. A to taky vařím a já na to mám ten strojek pípací. A holčička, dcera pětiletá, tak zvracela 4x v noci. Jste jí dal nějaký spešovejce, jo? Já si myslím, že to bylo výborný teda, no, ale... No tak proč zvracela? Něco na ní lezlo, asi no, se to projevilo asi, až potom... Asi, no. Potom vajíčku. No, ale a stane se tady u toho letadla, že tam je taky jako nějaký motor netáhne třeba? To se teoreticky stane taky. Mně už se to stalo 2x třeba. Se vám stalo, jo? No. No tak to bych toho nechal. No. Jako, takhle že... letíte a najednou z toho máte větroň jako a padáte dolů. A kam jste letěl bez toho? Dolů. To jste dobře dopad. Takhle rozlít kam, tak dolů. A jako někam jste to šoupnul? Jo, jako přistál jsem po každý, naštěstí. No to jste měl kliku, že všude byly louky teda, nebo co? No já jsem zrovna dělal ty kotrmelce, jak to tady bylo a zrovna jsem byl vedle letiště, takže jako bylo kam. Já jsem štěstí, že bylo kam přistát. Nemusel jsem na louku, ale na letiště. No oni ty kotrmelce, to je ohromná zátěž na ten motor. No tak na motor taky, no. No a teď ten benzín, to se tam motá všude možně. No, no přesně tak, no. Tak si také neblbněte, když to takhle chci. Ať vám dají nějaký letadlo na to jiný. Když já s tím potřebuju na to blbnout líp než všichni ostatní, tak si musím. A jak je to tam s letadlem? To je daný, jako, že všichni musí mít stejný, nebo co? V akrobaci, to, co tady bylo vlastně první, tak to je tu kategorii, co já lítám, to je unlimited kategorie, takže tam je to bez omezení, prostě to, co jako firmy dokážou vyrobit nejlepší, nejobratnější letadla, tak se s tím tam závodí. V Airaceu, tak tam je to, jako, tam jsou striktní technické pravidla, například motory musíme mít všichni stejný. Stejnou sílu nebo výkon. Ano, přesně tak. A vlastně my upravujeme jenom vlastně takové ty aerodynamické věci na tom. Takže je to, dřív to nebylo, když já jsem začal 20, tak se dali ladit i motory a pak v tom startovním poli byl rozdíl třeba i 100 koní jako tým od týmu. A to pak byly jako karty rozdaný dopředu. Neregulární. Ano. Takže dneska jako opravdu jde o to hlavně, jak dolítá. No a to letadlo po sezóně se musí zase celý opravovat nebo s generálkou? Ale o tom, jak se k němu chováte tu sezónu, ale nemusí, no, jako musí samozřejmě nějaká... Jako, protože, údržba. Údržba, protože v letectví jako... Ale vyměňte volej na jaře. Nebo to zase chcípne. Připomínal jsem to mechanikovi, snad na to nezapomene. A vy máte jednoho mechanika? Já mám jednoho. Během těch závodů tak mám jednoho. Ono to není jako úplně třeba jako u aut, kde není potřeba, aby se 10-20 lidí na to sesypalo po každém letu a vyměnili kola, přenastavili podvozek. To letadlo vlastně je jako tak, jak je nastavený, tak po přistání během toho závodního dne tam akorát doplníte palivo, olej a můžete jít letět znovu. Letíte si s tím taky někdy takhle po Česku někam? Něco vyřídit nebo tak? Jo, taky někdy a jo. Teďka třeba jsme měnili všech 6 válců, máme 6 válcový motor a v prostředku sezony jsme měnili válce, takže je potřeba je pak zaběhnout, takže já jsem nějakých skoro 30 hodin potřeboval jako nalítat rovně. Takže jsem lítal a ono to letí jako poměrně rychle na takovýhle malý aero, ono to cestuje 350-370 km hodině. Takže ta republika jako na to, když potřebujete 30 hodin nalítat, tak ona je jako taky malá. Ano. Takže jsem všem zamával, kdo chtěl.
Obletěl jsem všechny hrady, zámky, přehrady, pak už jsem viděl všechno v Čechách, takže jsem lítal na Slovensko a tak. No. A není to úplně letadlo jako na cestování, je to opravdu jako, není to takovýhle křesílko, ale sedíte na takový pryčně, takový kompozitový skořápce jenom, takže opravdu jako já jsem nalítal prostě za pár dní a pak jsem jako těžce chodil potom, protože a, jsem byl omačkaný takový. Jo, a jak je to tam s počasím, co již prší? Když prší, tak to tak jako nevadí. Samozřejmě to letadlo není vybavené pro lítání v mraku, protože to závodní speciál, lítá se s ním ve dne a když je vidět, protože no, to vybavení pro lítání. Když přijde mlha, tak nemůžete letět, no. S tímhle letadlem. A když ne, přijde, teda, když letím už. To ona tak rychle nepřijde zase tak. No to neznáte mlhu, hele. No, poletím tak a najednou. Mlha. No jak se otočíte a letíte tam, co nebyla, no. Je to jako jednoduchý. Jo, že se otočím v mlze, to je pohodlný. No to není, ono jako není nutný vždycky letět jedním směrem. Ono. No tak, když letíte už po čtvrtém směru a furt nikde nic, tak je to potom no, jako tak musíte, taky. Jak se blížíte do takových podmínek, kde to jenom hrozí, že by tam něco takového se stalo, tak se otočíte a letíte zpátky. A na jak dlouho vám vystačí palivo? U tohohle letadla, když je to plný úplně, tak necelý 3 hodiny. 2,5 hodiny. 3/4. Podle toho zase na jaký režim letíte. Si dáte sporo, jo. Když dáte sporo, tak vydržíte skoro ty 3 hodiny. Jinak, když letíte na plný knedlík, tak s plnýma nádržema, tak 2 hodiny. A nádrže, kolik se tam vejde? Nějakých asi 180 litrů. A to propálíte za ten závod, ne? Ne, to je, ono to má nádrže v křídlech, ty jsou jenom na to lítání rovně. A při tom závodě, tak tam se používá jenom vlastně trupová nádrž, kterou já mám před sebou. Jsou vlastně samý nádrže, na kterých vy sedíte a děláte, jo, s tím ten motor a nádrže, nic jiného. Motor a nádrže v podstatě. Tak je tam 60-litrová nádrž, který musí být na závod minimálně 50 litrů, to hlídají, technická žiry to kontroluje, aby všichni měli stejně benzínu. A ono to zase tolik jako nežere, ono, ne. Ono to žere při tom závodě tak 120 litrů na hodinu a ten let trvá prostě nějakých 10-15 minut. Jo, docela jde. No a když by jako vám to začalo cukat během závodu nebo kuckat? Tak první budu naštvaný, že nevyhraju. To nevyhrajete. A to je jako vaše chyba, nemůžete letět znova? No, když je to jako technická závada, tak to samozřejmě je vaše chyba, no. A začnu řešit, jak přistát co nejde.